Já jsem už jednu tady tuto možnost mluvit například mojí mámě měl, bylo to přesně před 5 lety, myslím, že v listopadu 2014. A měl jsem tam takovou, řekl bych, debatu zajímavou s opravdu zvláštnivýma a zarytýma čtenářema a radčiných knih, který mi zpívali za to, jak je možný, že nečtu knížky mojí mámy a že jsem nečetl ještě ani jednou, že sice vím, o čem přesně jsou, ale vlastně jsem ani neotevřel jedinou stránku jejich knih. Tak bych chtěl těmhle těm lidem, možná tady některý i jsou, kteří si tu debatu pamatujou, tak bych chtěl těm lidem říct, že tuhle knihu, tu já si přečtu teda. Dozrál čas a dám se do toho popisu, budu mít čas teďka trochu se natáhnout a počíst si. A chtěl bych se vyjádřit z začátku k tomu tématu tý Číny, co tady zaznělo, že ta kniha a její hlavní téma je teda Čína. A ta kniha se začala psát v roce 2013, to byli jsme jako rodina poprvé, jako všichni byli společně v Pekingu v Číně. A já i přesto teda, že jsem jeden z největších vizionářů, co znám, tak jsem se jí zeptal, proč zrovna Čína, proč pro Boha píši zrovna o Číně. A ona mi teda odpověděla takovým suchým, jako jak ona to umí, tak se podívej kolem sebe. A to stačilo. Vlastně jako spisovatel podle mě, krom toho, že musí umět bohatě popsat skutečnost a poutavě, aby vás to vtáhlo ta kniha, tak především musí umět odhadnout takový ždibe z budoucnosti, bych řekl. A tenhle člověk to umí. A díky tomu sází témata ještě předtím, než jsou vlastně mainstreamový a než jsou, řekněme, v tomhle případě bohužel nebezpečný, což se asi shodneme, že tady to téma trošičku je. No a teďka už v té veselější části. Jaký jsou vlastnosti, proč tato žena mohla tuto knihu vlastně napsat? Tak první vlastnost jsem si osvětlil teďka už já sám. Jak tady bylo zmíněno, teda bohužel teďka jsem několik dní musel strávit v Motole. A když jsem tam na chirurgii ležel, tak jsem si vlastně jako omlouval, že ten křes pravděpodobně nedám a že tady vtipnou řeč bude muset provést někdo jiný, prostě a tak všelijak. A ona se na mě tak podívala a zase suše mi tam vpálila, no tak mu uděláme tady ten křes, no. A mě jako nevystrašilo úplně ten nápad, protože jsem si představil ty titulky jako Denemarková, křítní oči, na chirurgii v Motole, jsem si přijel docela jako šťavnatý. Ale spíš mě zarylo, jak to přitom vypadalo, ale ono teď myslela vážně. Že by tam opravdu jsme udělali křest na chirurgii v Motole a mě docela bavilo teda tady s váma takové a takto. A to je právě to, jako tam se nekouká na překážky vlevo, vpravo, na nějaký peripety, nic takový, když prostě se jako něco v téhle hlavě řekne, že to tak je správně a to má být, tak se zatím jde. Ať se děje cokoliv. A věřte mi, že při psaní románu, takovýhle románu o Číně, tak těch pár překážek na trati jako vyrostlo, protože bylo potřeba je přeskočit a ono to zvládlo. Druhá věc, a furt ještě pilně studuju, jak stáš. A samozřejmě se pohybuju mezi studentama, a vím, že já sám, nebo i oni máme tendenci sklouzávat takovýmu k tomu jako kámo, jako tři normostrany, už píšu dva měsíce, už fakt nevím, bráto, co děláte. A prostě psát 5 let takovouhle knihu v době, kdy na nás největší konzum krlí jednu krychlokvašku za druhou, která nás zpívá jeden hit, vydá jednu takovouhle knížečku a všichni z toho dělají mega hvězdu. Je prostě fenomenální. Je prostě fenomenální 5 let čekat, dokud si tím sami nejste jistý, že ta kniha má takovou kvalitu na to, aby mohla být vydaná a teprve potom si řeknete, že ji vydáte. Není z toho žádný kalkul, není z toho žádný hledání, já nevím, slávy, peněz, cokoliv, prostě jenom kvalita literatury, nic víc, nic mín. A za to je potřeba ji udělovat a tleskat ve stoje. Takže poprosím, tleskat ve stoje. Bych
chtěl poděkovat sám sobě teda. Sám sobě a hlavně mojí sestře Ester, která je... Tam se schovává růžku, to má ráda. Zkrátka, nevím, jestli to většina jako z vás uvědomuje, zkrátka umělec, když tvoří a je v tom úplně ponořený, tak neexistuje nic jiného, než to je dílo. Zkrátka tvoří a tak to má být. No a pak je potřeba, aby ty praktické věci jako v zákulisí někdo ošetřoval, že jo. Zkrátka jakby tažní koně literatury v této zemi jsem já a moje sestra. Všichni nechci tady dělat žádný velkohubý prohlášení a palčový titulky, ale všichni v koutku ruše víme, že třetinu knihy minimálně jsem napsal já a Ester. Takže bych chtěl poděkovat sám sobě a ty trpělivost. Ne, teď už vážně. A tohle bylo samozřejmě děkování za knihu, kterou jsem jako ty předchozí ještě neotevřel, ale otevřu. A chtěl jsem poděkovat veřejně, což vlastně by tady to všechno jako dělá jako možnost, ten křest. A ta umění napsat knihy je samozřejmě jedna věc a nemá to každý, je to fenomenální. Ale já jsem jménem svým, možná Ester, možná poděkovat prostě za to, jakým způsobem jsme vychovaní, jakým způsobem se nám ukázala, jak se může žít, jaký jsou životní hodnoty a co je v tom životě správný. Je jedno, jaký píšeš knihy, ale člověk, který seš neuvěřitelný, tak to prostě je. To je poslání k tobě. Ještě bych chtěl říct, že od nějakých 12 máme spolu úmluvu, že kdykoliv brečí, tak mě platí 1000, takže potřebuji. No zkrátka jste mi vydělal litr, no. A úplně přibuju úplný závěr. A prostě tu knihu kupujte, no. Jednak se chce mít dobře. A jednak všichni víme, že Radka nevydává každý rok. Díky všem. Po Honzovi se těžko mluví. Já bych chtěl nejdřív samozřejmě gratulovat, protože jsou obrovský z práce, a taky poděkovat za to věnování.